Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tereza Kostková. Dobrý večer, Terezo, dívala jste se na hokej? Dobrý večer, já jsem měla... No, nedívala. To štěstí. Ne, tady to řekla tu smůlu, že jsem se dívala jenom v pátek 13. Tak to nebylo úplně jako... To jsem si nevybrala ten nejlepší den, no. Tak. Pavelec. Ale jinak dobrý, kluci. Děkuju, brankář. Brankář. Hezký, ne? Hezký, moc hezký. Já jste vtipný, oba kluci, fakt. Jste vtipnej, no. Já jsem říkal, jste vtipný, kluci, vtipní oba. Já vím, no, tak tady pan Pavelec se chystá. Tak ať se no, chystá. Ale tak, ne, on dělá tak chvíle, má jako, že neví, o co běží. Ale přitom si to nechce rozházet. Ale my jsme se naposled, Terezo, viděli před pár lety, to jste ještě neměla miminko, před šesti lety. No, jsem to počítala. Jste to počítala? No. Dneska máte jak starý miminko? Čtyřletý. Čtyřletý. No, to je 4 roky, 9 měsíců plus a rok předtím. 6. Minule, když jsme spolu byli tady v tom pořadu, tak jsme probírali vaši úchvatnou cestu do Španělska, ano. Jestli si to pamatujete. Ano. To Španělsko je u vás vůbec zajímavý ve vaší rodině. Já se pamatuju taky, když jsem poprvé poznal vaši ctěnou paní matku a řekli mi, že se jmenuje Carmen Majerová, jak jsem říkal, proč si dává Carmen, nebo proč jí dali Carmen? Než jsem pochopil, nebo se dozvěděl, že tam máte tu španělskou tradici. Cítíte ji nějak na sobě, tu španělskou? No dokonce, kres? Čím jsem starší, tím víc mám. No pocit. Tak to je dobře, ne? No jo, to je dobře, to se člověk tak jako... Vy jste asi malinko tak jako oheň, ne? Tak jako temperamentní. On s vámi točil můj nejmladší syn Jáchym a ten vás od té doby strašně obdivuje. Já ho strašně pozdravuju, Jáchyma. Já vyřídím. A ten vás strašně obdivuje. Až jste v něm probudila, myslím, nějaký takový první poznání určitých mužských záchvěvů. Jak se to projevilo, nebo jak vám... To bych tady nerad popisoval. Já vám to jenom říkám, kdybyste s ním někdy ještě jaksi spolupracovala. Já doufám, protože... Tak hlavně slušně s klukem, jo. Jemu je 13 a jsme rádi, aby kluk to někam dotáhl. A přišel domů, měl oči na kulavě, říkal, Kostková, znáš Kostkovou? No, byl úplně z toho jako šťastný. Nejlepší bylo, když jsem Jáchymovi na cestě na natáčení hrál mého syna. Jsme si opravdu povídali o mnoha věcech. Velmi chytrý, talentovaný, šikovný kluk. No tak vidím, že jste objektivní, to rád slyším. A jsme si povídali o všem možném a skutečně zcela náhodou došlo i na cestování, na něco se ptal a já jednou povídám, no tohle se mi stalo to a to, to, co jsme tady vyprávěli a říkám, no teď to je historka, kterou jsem vyprávěla u Krauze, já chyba, teda u tatínka. No. Došlo, jak se říká o vašem pořadu, jak si být či nebýt u Krauze, že no. Tak to tak ze mě povídá, ale on to pochopil, na to zvyklý. Jasný. Jo, to on je v tomhle rutiner, a tak on z toho měl zážitek, tak on samozřejmě není tak zkušený jedec, ale jako to partnerství, který se s tím navázala. Zážitek, že jak jsme měl velký zážitek ulici, právě, no. Měl tak silný zážitek, až jsem se o něj začal obávat trošku, ale tak je to pozitivní pro kluka, že jo, a to je pan Pavlec mě pozoruje soustředěně, o čem mluvím, ale co sporty, sportujete? Běhám. Jako sama ráno vyběhnete? No, sama ráno vyběhnu, ale já teda nejdřív dojedu do posilovny, do fit centra a pak tam vyběhnu. Jo, vy jdete nejdřív cvičit, pak běhat, jo? Ne, nejdřív běhat, potom cvičit, ale abyste si nemysleli, že běhám venku. Běhám uvnitř. Uvnitř, na těch takových těch pásek. Umělejch kolech, jo, nebo na pásech. No. Na kole jedu a na pásek běžím. A v kolik ráno jdete takhle cvičit? Jak kdy, ale jak já jsem skřiva, jak já ráda vstávám brzy, tak jo, pro mě ideální tak 5:36. Šestá ideál. No, a spát den... jdete s dovolením? No, spát bych šla ráda už teď. Jste úplně totální skřivan, že jo? No to je hrozné, a to někdy může být partnerský problém, třeba se mnou by to byl problém. To bychom se skoro neviděli. To bychom se skoro neviděli. Jenom občas no. Nazdár. Tak my to tak máme, ale stejně jsme můžem. On je taky skřivan? On stane třeba i ve 4, takže... Jo, on už má jakou tu nespavost, ne, možná? To jste řekl vy. Tak on je starší o něco, ne? Očuc. No, očuc, no, to už pak se takhle vstává. Vy spíte asi dobře, ne? Výborně. Výborně.
A jste taky skřivan? Ne. Ne, sova. Cokoliv. Cokoliv, co spí. Cokoliv, co spí. No a teďko po zápase třeba jste spal do kolika? No, já jsem ještě nespal. Po mistrovství. Po mistrovství, já jsem pár hodin jsem naspal po mistrovství. Pár hodin jste naspal? Pár hodin. Jako vy pořád oslavujete? Tak když se vám narodí dítě, tak taky budete oslavovat. Jako... Jsem oslavoval párkrát už. Jste hodnej, jste mi poradil, ale já už jsem to zažil jednou, dvakrát, třikrát. No, tak víte, jak to chodí. No, čili vy jste teď pořád ve oslavách, jako? No, chystám se. Vyrazit. Jako vy se chystáte oslavovat nebo spát? Ne, chystám se tady odsud se přesunout jinam. Že už to je jasné. My bychom vás tady ani nenechali. To tady musíme pak zamknout a uklidit. Tak jo. Jinak vy máte ve zvyku, když někam přijdete, že už tam jako zůstanete. No, párkrát se dostane. No, ale sportovní fanoušek jste taky? No, já jsem fakt, nejsem ten pasivní sledovatel, já jsem aktivní a prostě ráda se spíš... No, no a třeba, když jsme hráli hokej, tak byste nemohla, ale když můžete, tak se na to dívat. Lehce. Jenom lehce? Já mám fakt jako toho docela dost jako hoňků okolo, no, že bych věřím. Si kluci sedla a koukala, fakt ne, no, ale... No a manžel a Toník asi, a Toník kouká už malé? Peťa kouká manžel a Toník je spíš zatím se mnou. Jo, takhle, on ani nesmí k televizi zatím. Může k televizi, ale zatím je spíš se mnou. Já mám takové to hezké období, kdy ještě si mě bere každý den za manželku a kupuje mi květiny. Fakt. Kdo? Tonda. Ten čtyřletý chlapeček? On vám kupuje kytky? Že vy mu dáte penízky a on dá koupí kytku? Dokonce jsem začala v situaci, to vám dá? No, on si jako řekne, maminko, dej mi korunky z peněženky a jde koupit kytku. A dává za ty kytky tolik, kolik mu dáte? No. Ono, jestli si malinko nezdaňuje, jestli si to proto tak neoblíbil, že jo? Si dostane pět. Já vím, kolik stojí ružička, tak... Jo, ale on teda si řekne o penízky, jde koupit, jo. A to je zvláštní, ne? Žádnej tady z mých chlapečků nikdy nedělal. Říkali, dej korunky, to jo, ale o kytkách nemluvili. A to je hezký, že? Je to strašně hezký a opravdu se tohle Peťa zeptal, tak jako ta věta na odkud je ta růže? Protože jsem neměla žádný nejbližší představení. Jo, tak znervozněl malinko. A říkám, no, od Toníka. Tak, jo, takhle byla od Toníka? Byla od Toníka. No, tak taky dostanete kytky od Netoníka, ne? Ano, v divadle dostávám kytky i od divaček třeba. Ano, divačky zejména nosí. My taky, my máme plnou kuchyň od divaček. To věřím. Ano, plnou. I od diváku, ano. Občas se objeví nečekaně divák a taky pošle květinu. Ano, případně i nějaký košík. Já mám květiny ráda. Jo? Ano. A co je takový vaše, jako, vášnivá, věc, kterou vášnivě máte ráda? Jako, nemyslím jenom sport nebo práci, nebo takový něco, pro co jste jaksi? Jako jídlo? No třeba jídlo. No. Jako vášnivě, ale. Vášnivě. Protože, no. Já vášnivě ráda běhám, když si třeba dám vášnivě ráda celý štrůdl. Já mám ráda štrůdl. Pořád ještě. Já to pořád dáte, říkáme nic jiného. Vy si dáte štrůdl a pak budete vyběhat? No. Nebo ho vyběhám a pak si ho dám. Jo, že si ho buď běháte napřed. No, já přece podle spálených kalorií poznám, kolik štrůdlů jsem vyběhala. Počkejte, a vy věříte na tyhle ty kalorie? Na to není věřit, to jako věřit můžeme v jiný věci, to tak je, ty věci mají. Jako kila, tak vám pak odpovídají podle těch kalorií? No, kilo džouly, kilo kalorie, tak. No, ale že schodíte přesně, jak plánujete třeba do úterka čtvrt kila? Ne, to já takhle už neplánuju, ale... No právě. No tak proč si hlídáte kalorie, no, jako výdej, abyste měla linii? Výdej, no, je tak jako jo. Je to dobrý, no. To, jako, není to k zahození. Vy kalorie hlídáte? Hmm. Ne. Jste ještě mladý. V tomhle já jsem taky spíš brankář. Jako. Já to taky zatím nehlídám. No ale je něco takového, o čem jste přemýšlel? Jako co? No, já nevím, mám ráda vášnivý život, jako já to nedělím život? Prostě jo, na, život? Na, jako to jsem tak vycucala honem ten štrůdl. Ale vy jste jako vášnivá? Jo. Jo. No. Tak žiju život jenom jednou, tak já nevím. Přesně tak. No. Já jsem taky vášnivý. A co z toho vyplývá? Že jsme dva vášniví. Tereza Kostková!
Mm-hmm.